A pak ošavit a do grindu pak. Na našem to prostě jako Sezan, jsem tím posedlej. Osedlanej kůň je připravený bět. Vidět si ten pohled 2D malbě. To je výhled. Já jsem věc... Vyrval z prostřední. Nevadí, prostřední je na hovno, stejně. Jdeme. Jo, kameru jo. No já to není mužský.